Nazdar lidi, moje jméno je Tomas a já vás zdravím u dalšího videa ze hry Rock of Ages. Tuto hru již můžete znát, protože já ji společně s Kejou hraji a natáčím, ale bohužel natáčíme pouze multiplayerovou část této hry. No a prozatím se tedy nedostalo k té singleplayerové části, proto jsem se tedy rozhodl natočit toto gameplay video ze singleplayerové části této hry. No a vlastně nemuselo by to být ani gameplay, to záleží pouze na vás. Vzhledem k tomu, že tato hra nemá nějak extra dlouhý, řekněme, že to je tady příběh. Protože nemá tady dlouhý příběh, tak mě by to moc času zase nenadělalo. A myslím si, že zase ta hra je na to kvalitní, takže proč si to třeba nezlesplayovat, že ano? Tím pádem tedy, pokud by se vám tato první část líbila, tak samozřejmě nezapomeňte dát like, já aspoň uvidím, že se vám to líbí. No a řekněme, že po dosažení nějakých těch 50 lajků, jakož je už ta naše hranice, tak by se to slovo gameplay změnilo a trošku prodloužilo na let's play. To je tedy pouze na vás, tohle je pouze tedy gameplay na singleplayerovou část a dál se tím zaobírat asi nebudu, protože to není důležité. Důležité je tedy to, že konečně zase tady po nějaké delší době nebo po nějaké delší odmoce video. No a vlastně pro ty z vás, kteří tuto hru ještě neznají, nebo kteří z vás se nekoukali prozatím na nějaké to multiplayerové video společně se mnou a Skycraftem, tak asi bude lepší, pokud vám tu hru nějakým způsobem představím. Tudíž tedy, tato hra je third person akce, tím pádem tedy všechno vidíme vlastně z pohledu zad hlavní postavy. Tak řekněme, že to je hlavní postava. Je to kámen prostě, je to kámen. No a tato hra se řadí mezi arkádovky, nebo arkádovy hry. Arkádovy hry, ano, přesně tohle jsem chtěl říct. Je to prostě arkáda, konkrétně tedy akční arkáda. No a v této hře tedy musíme udělat to, že se pomocí tohoto kamene, nebo této hlavní postavy, budeme muset probourávat mezi nejrůznějšími jednotkami a nepřáteli a budeme muset zbourat bránu, což je vlastně hlavní účel této hry, nebo ten jeden z nejhlavnějších úkolů této hry. No a samozřejmě ten úplně nejhlavnější je porazit vždy z toho nepřítele, ale tak, jako to je snad samozřejmé. Dost tady keců, pojďme se vydat do hry. Dáme si tady singleplayerovou část, dáme si příběh. No a jak si tady můžeme všimnout, hra začíná na tutoriálu 1. Začíná tady u háda. Tohle je tuším Řecko, pokud se nemýlím. Je to opravdu dlouhá doba, co jsem hrál Age of Mythology. Takže bohužel vám nepovím, jak se jmenuje přesně ten ostrov, na kterém Hades žil. Mimochodem, Age of Mythology je úžasná vlastně strategická hra, která se celá zabývá tou mytologií nejen Řecka, ale i Egypta a Vikingu a všeho možného. Zabývá se mytologií a pokud se zrovna učíte v historii toho Řecka nebo všech tady těch zemí, který nějakou tu mytologii měli, no tak je to určitě super si to zahrát, protože je tam několik hrdinů, je tam opravdu spoustu těch mytických jednotek od býčího muže až po kyklopy a tak dále, nebo přes třeba ty lítající Pegase, což jsou ty bílí lítající koně a tak dále. No ale tím se tedy nebudeme teď zabývat, protože toto je přece jenom hra Rock of Ages a to je tak trošku něco jiného. No a ještě si tady můžeme všimnout jedné věci a to je zrovna tady ten klíč. To znamená, že ve hře se vlastně nachází klíče. Vlastně už hnedka v tutoriálu 2 jsou celkem 3, ty já už jsem sebral. No a vlastně prozatím ještě nevím, jak se ty klíče dají využít, ale to snad časem zjistíme. Jak si taky můžeme všimnout, tak já už jsem kousek této hry odehrál. Vlastně hrál jsem to hnedka ze začátku, co jsem si hru koupil a nainstaloval, protože jsem opravdu nevěděl, jak se hra hraje a tak dále a prostě mě to zajímalo. No ale nakonec jsem tady zjistil, že nejlepším tréninkem je vůbec multiplayer. No tak jsem se tady z Kejou vydal do toho multiplayeru. Tohle už je vůbec první animace, kterou můžeme vidět. Ta hlavní postava jako taková se jmenuje Sisyphus, která, pokud vím, zrovna otročí u Hada. Mu tady říkají Kronos, ale správně by to měl být Hades. No a vlastně zde už vidíme nějakého permoníka toho Hada vlastně. Vidíte, tady je. A
ten permoník nás vlastně nějakým způsobem šikanuje, nebo takhle nějak. No a vzhledem k tomu, že vždycky, jakmile nás píchne do zadnice tím svým velkým kopím, bez dvojsmyslu, tak vlastně ten kámen opět odjede dolů, skutálí se opět k hádovi, ten nás zase pošle s tím nahoru a vlastně takhle to nějak dál pokračuje. No a vlastně za malý okamžik si můžeme, nebo budeme moci všimnout, že náš Sisyfus se naštve a napadne ho, že by z toho otroctví mohl utéct nebo uniknout, díky tomu, že tím kamenem vlastně rozbije branu a uteče do klasického světa. Tak, zde už tady máme první vlastně battle, nebo no battle, a můžeme tady jet. Hra se ovládá naprosto jednoduše, je to vlastně jako u klasické každé hry, tím pádem tady VASD, tím se tady pohybujeme. Tady máme tady permeníky, který si určitě zabiju, protože to jsou krvelační zmije. A když si tam ještě představím Kyu, tak je to něco úžasného. A skáče se mezorníkem, takže opravdu nic složitého. Tady máme ještě pár tipů nejprve takhle na začátek, ale ty já už asi ani číst nemusím. A teď nám teda akorát říká, že brana by měla být vždycky zasažena v co největší rychlosti, jak je možné, aby to mělo co největší damage, takže já si klidně vyjedu takhle nahoru a teď naberu rychlost a pojedu plnou parou do té brány a napálím to do ní. Teď jsem teda bohužel zničil pomocnou ručku, ale tak nevadí. A 3, 2, 1, BUM! Vítečně. Nějaké poškození jsme té budově udělali, ale tak bohužel stále není rozbitá. Mimochodem, tohle je zrovna taková ta brána, se kterou se náš Sisyfus dostane pryč. No a zde už je zase ovládání toho war modu, který samozřejmě také umíme, opět se tu pohybujeme v ASD. Pokud budu držet pravé tlačítko myši, tak se takhle budeme moci rozhlížet, budeme s tou kamerou moci rotovat, nebo hýbat s ní. A pokud pojedu kolečkem myši nahoru nebo dolů, tak s tím budu přibližovat a oddalovat. Zde máme životy, vlastně to je nepřátelské brány, zde vidíme také, proti komu stojíme. Tady jsou peníze, které zrovna teď nepotřebujeme, protože nic nemusíme nakupovat. A tady už je vlastně náš kámen připraven k boji, takže my si vlastně vybereme. Vzhledem k tomu, že bohužel nemáme prozatím peníze k nakoupení nějaké vylepšené části toho kamene, tak si budeme muset koupit zatím ten základní. Ale za malý okamžik, pokud se nemýlím, tak nám peníze přibydou díky tomu, že nabouráme do té brány. No a my už si tady budeme moci koupit to vylepšení a ta vylepšení se většinou hodí. Samozřejmě, že se musí vybírat logicky a strategicky, protože každá mapa vypadá trošku jinak. A tak si nemůžu třeba koupit ohnivou kouli do mapy nebo k mapě, kde je voda. To by mi samozřejmě ta koule vyhasla. Tak, teď už si ale tady nějakou vylepšenou kouli můžu koupit. Zrovna jsem si sedal nějaké ostřínení. Nebo nějakou ocel, která asi způsobí větší damage. A bude celkově nějak taková odolnější vůči všem ránám. Bohužel teď jsem asi spadl. Ale tak nevadí. Ještě jsem měl něco na jazyku, ale zapomněl jsem co. Tato hra vlastně, nebo ten story příběh, nebo ta singleplayerová část této hry běží na modu War. Tato hra má celkem 3 mody. Jeden z nich je Obstacle Course, který už jsme hezké uhráli. Další je tedy War, již zmiňovaný, který tedy je i v té singleplayerové části. A dále tu je ještě také mod, jak se to jmenuje? Já se teda podívám, jak se jmenuje. Jmenuje se Time něco, ale Ski Builder. Aha, tak jo, je to Ski Builder a Obstacle Course. Všechny mody tady známe, pokud jste tady sledovali některá naše videa, ale pokud ne, tak si nemusíte lámat hlavu, protože ty ostatní dva nejsou vůbec podstatný pro tuhle hru, nebo pro tuhle tu část hry, protože my se tady budeme celou dobu zabývat nebo zajímat o ten mod War. No a vlastně tady ty animace, protože já stále nebudu moci komentovat, co se v nich zrovna děje, tady je nějaký Agamemnon, který se zřejmě naštval a utíká, ale tady ty animace jsou vyprávěny stále touto velice zajímavou a také zábavnou a vtipnou formou.
Skutečně vypadá to dost zajímavě. A teď zrovna budu bojovat proti tomu Agamemnonovi, nebo jakže se to vlastně jmenoval. Tohle je vlastně mapa Sparta. A teď nám tady pan Sisyphus říká, že teď už můžeme bránit naši bránu, protože teď už vlastně máme i svou. Ta se nachází zde. A nepřátelská brána se nachází takhle kousek zatím. No a vlastně my tady musíme bránit tu cestu, nejlépe tedy pomocí těchto budov. Vlastně to už v tom spočívá celý ten mod War. My si vybereme budovu, kterou chceme postavit, nebo tu jednotku a postavíme ji. Vzhledem k tomu, že teď jsme pouze na začátku, tak bohužel nemůžu vybírat mezi více budovami a mezi více levely těch budov. Protože jakmile hra pokročí do další fáze, tak vždy by se měla ta budova buď vylepšit nebo nová přidat. No a vlastně to si všechno potom ukážeme, protože skutečně na vás, pokud byste chtěli vidět projetí celé hry nebo pouze tedy tento jeden gameplay. No, každopádně tady ještě vlastně, vzhledem k tomu, že to je mod War, tak je tady i ten nepřítel, který si samozřejmě také staví své jednotky a své budovy, ale většinou ten level těch budov a tak dále je stejný jako ten náš. Tady máme tady potom ještě rychlé navigační vlastně tlačítka, která nás přímo vždy zavedou buď k nepřítelově kouli nebo tomu kameni. Mimochodem, můžeme po něm takhle taky střílet, což bych si mohl hnedka vyzkoušet. Pozor! Ano, trefil jsem ho, skvěle. Potom tu máme přímo naši bránu, tady je nevím co. Zřejmě poslední bod, kam jsem střelil. Zde máme přímo začátek a tady už je teda ta koule nepřítele. Tak. No, on se tady dostal přes tu začátečnickou obranu, ani se není čemu divit, když to bylo tak slabé. Já tady zkusím použít pár katapultů. Přece jenom hodí se, když ho zničím, ale tak nevadí, teď se rozjedu dál, protože vlastně v této hře, ačkoliv teda je ta umělá inteligence porazitelná s naprostým přehledem, ale není radno to podceňovat, protože tohle jsem měl jen tak tak. A teď jsou tady krávy, což není vůbec super. No, rozbijeme tady pár věží, když už se tady takhle nabízejí. Říkám, rozbijeme pár věží, se jo, tak, skvěle. Taky rozbijeme katapult. No a vlastně ta umělá inteligence není radno jí podceňovat, jak jsem říkal, protože opravdu, pokud si myslíme, že jsme nejlepší, že ji porazíme, tak nás akorát ošklivým způsobem překvapí a porazí nás. Už se mi to dokonce jednou stalo, bylo to vlastně vůbec poprvé, co jsem tu hru zapnul. Bylo to tuším dokonce i na tady té mapě, takže už s tím i zkušenosti mám. A opravdu je lepší si to strategicky promýšlet, jako kdyby ta umělá inteligence byl třeba Kea, tak. Já sem ještě tady přidám další katapulty, protože v tomhle modu vlastně lze nepřítele rozbít, ale je to docela složité, už jenom díky tomu, že ten kámen je docela i odolný. Teď mi zřejmě rozbije přímo staveniště, tak nerozbije, ale nevím, jak je na tom se životy, bohužel. To tam vidím. Vidím tady akorát tu nepřítelovou bránu, ale nevidím životy jeho kamene, ale vzhledem k tomu, že ta struktura toho kamene je stále asi v dobrém stavu, navíc ještě tam má stále tu první slupku, tak asi projde. Navíc já už teď za tím začátkem nic nemám, takže to projde, ale nevadí. Uvidíme, jestli rozbiju třeba někoho v dalších částech této hry. Ať už teda sám, nebo ve videu. Ale nechci se opakovat s tím, že to je na vás. Dámy a pánové, máme tu první rozbití vůbec první brány, nebo respektive spíše druhé brány, ale to je první, která byla nutná porazit k tomu, abychom uslyšeli takový zajímavý pšouk. Vlastně, jakmile porazím bránu a zajedu tady nepřítele, tak to udělá velice zajímavý zvuk, takže pozor. Prostě tohleto. No, natáčím zhruba 14 minut a půl, takže to vidím ještě na nějaký další level. Máme tu termofil, bitva u termopil, no, jak se to vyslovuje, termofil, asi jo. Já prostě tady těm městům říkám díky Keovi úplně jinak, no termo, říkejme tomu termofil, tak. Máme tu bitvu u termofilu.
Já vím, že tam je P, ale teď mi to zdí strašně divně, když tam mám to F zažitý už. Každopádně, tady máme Leonida, což je, což byl spartský král, ale teď je tady v Termofilu, nevím proč. A pozor na to. Tohle si strašně moc pamatuju a jakmile jsem to, když jsem to viděl poprvé, tak jsem se tomu prostě smál, jak ho náš Sisyfus dokázal vytrolit. No, tohle je pro mě taková srdeční záležitost, protože Leonidas je můj oblíbený hrdina a já ho budu muset bohužel zapšouknout, ale nevadí. Tak jo, máme tu tedy tuto mapu, tu znám taky docela už dobře, protože na ní jsem Kyu několikrát porazil a to přece nejde si nepamatovat. Já si mapu tady ještě trošku utočím. Mimochodem, budovy se dají také otáčet a to pomocí kvečka a ečka, ale tak to je snad patrné, to už jsem možná i říkal, i když ne, neříkal, určitě neříkal. A já vůbec nevím, kam to mám stavět, sakra, já teď si nějak musím tu strategii zase rozmyslet,